Hvězdy pardubického šampionátu. Smitr Kajla, ikona indického hokejbalu. Legendární obránce se narodil 18. dubna 1974 v kanadském Mackenzie v provincii Britská Kolumbie indickým rodičům. Právě proto může v hokejbalu reprezentovat druhou nejlidnatější zemi na světě. Smitra Kajlu poznáte na první pohled. Výrazným plnovousem připomíná bájného Sandokana, ale jak sám tvrdí, vousy nenosí kvůli image bojovníka, ale kvůli své víře. Stejný reprezentační dres jako on oblékají také další Indové, jejichž kořeny sahají do Asie, hokejbal se však naučili hrát v zemi javorového listu. Tam také Kajla nastupuje v barvách klubu Vancouver Falcons, s nímž momentálně kraluje kanadské divizi A. V letošní sezóně odehrál 43-letý back celkem 10 utkání, v nichž jeden gól dal a na dalších 7 přihrál. Čeští fanoušci si tohoto výrazného hráče spojují především s jeho úspěšnou účastí na mistrovství světa v Plzni v roce 2009. Tehdy se svým týmem dokráčel až do finále, ve kterém až v prodloužení podlehl právě českému týmu. Za své heroické výkony na plzeňském šampionátu si vysloužil titul nejlepšího obránce turnaje. Už tehdy měl na prsou kapitánské C, s nímž indický hokejbalový Jaromír Jágr hraje také na letošním mistrovství světa v Pardubicích. Odebírej YouTube kanál Hokejbal TV, nebo tě rozmáznou mantinel!